Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu Aeropodcastu, kde si budeme vykládat o aeru, letadlech a létání vůbec. Od mikrofonu vás zdraví Lucie Kučerová A Michal Orlita. A my tady dnes vítáme už podruhé našeho hosta Jaromíra Langa, hlavního konstruktéra L39 Skyfox. Dobrý den, ahoj. Ahoj. Takže my jsme minule skončili v okamžiku, kdy už byly uzavřeny debaty o tom, jak nově vyvíjené letadlo bude. Ty jsi to už byl šéf konstruktér tou dobou, nebo se teprve připravovalo? To jsem asi ještě nebyl šéf konstruktér, i když už právě díky výběru motoru už jsem asi byl hlavní postavou toho dění okolo, ale ono říct hlavní postavou, těch postav okolo hlavních bylo hodně, protože to, aby vzniklo nový letadlo, to není jenom práce konstruktéra, že si veme tužku papíra, něco si namaluje. To je práce týmu mnoha lidí i marketingu, který musí specifikovat, o jaký letadlo vlastně je na tom trhu zájem a bude, protože letadlo je vždycky projekt na mnoho let dopředu. Takže tam se musí i předpovídat, prostě o jaké letadlo za 5, 10, 15 let bude na trhu zájem. Možná i 20. Jo. A samozřejmě do toho vstupují potom i investoři, protože to letadlo, vývoj toho letadla stojí spoustu peněz a vy než začnete, tak ta firma musí mít prostě financování zajištěné. Takže bylo to i o investorech a ty investoři, ty mají potom s tím letadlem nějaké svoje vlastní plány, takže si specifikují, co tam chtějí navíc. A vzniká takovej soubor požadavků na to letadlo a to je vlastně základ, jsou to takzvané technicko-taktické požadavky na to letadlo. A tam se jasně napíše, chceme letadlo takovýhle, musí to umět nosit takovýhle zbraně, tolikhle pilotů to prostě musí umět tak daleko to letí, tak rychle to doletí, tolik to uveze. Přesně. A všechny ty hlavní parametry, který je zajímají, tak se v tomto dokumentu soustředí. A teprve potom nastupuje práce už toho konstruktéra hlavního, aby z tohoto dokumentu vlastně to převedl do technické řeči, dokázal to rozčlenit na jednotlivý systémy toho letadla a začal vést ty jednotlivý konstrukční týmy, protože to není jeden konstrukční tým, ale více konstrukčních týmů a nejenom konstrukčních, ale i analytických. A aby ty týmy začal vést k tomu, aby ta jejich práce dávala nějaký směr, prostě aby to šlo po té linii tak, jak to letadlo bylo v těch technicko-taktických požadavkách definováno. No, my jsme se tady před natáčením bavili a Marcela měla dotaz vlastně, co takový šéf konstruktér dělá, jestli rozhoduje o všem, nebo všechno konstruuje, když je to šéf konstruktér, nebo hlavní konstruktér všechno umí. Co teda, jaké je náplň práce hlavního konstruktéra? Už to děláš mnoho let, tak to asi můžeš mluvit. Šéf konstruktér z mýho pohledu je taková holka pro všecko. Protože ten šéf konstruktér musí mít tu vizi, zná ty technicko-taktické požadavky, musí mít tu vizi, jak to letadlo bude vypadat. A teď ve spolupráci s těmi technickými týmy tu vizi začíná naplňovat. Ono se kolikrát stane, že ta vize se najednou ukáže, že takhle to nejde a je potřeba tu vizi přehodnotit, najít cestu, kterou to jde dál. Jo, a to je ta pozice toho hlavního konstruktéra. Jo, ono se řekne, dostanete zadání udělat letadlo, který vypadá jako L39, nebo přebírá konstrukci L39. Jenže si představte, že 39 byla konstruovaná na konci 60. let minulého století v úplně jiný politické situaci, v úplně jiný době. Jiné ekonomické situace taky. Jiné ekonomické situaci, ano. A najednou jste v roce 2014-2015, to znamená o 55 let později. Politická situace je úplně jiná. Jo. Teď 39 byla postavená z materiálů tehdejší východní provenience. Vy je najednou nemáte k dispozici ty materiály, musíte dělat z materiálů západních. Firma mezi tím používá jiné technologie. Takže
oni ze začátku vždycky ty vize jsou, že dědičnost bude třeba 70% dílu na tom novém letadlu použitých ze starého letadla. No a ona potom realita je přesně obrácená. Ona se ukáže, že v reálu máte použitých 30% dílu z toho starého letadla a 70% se prostě musí zkonstruovat úplně znova. Ty jsi mě ale trošku uteklo otázky toho šéfkonstruktéra. Nejsi ty ten, který musí nějakým způsobem ty konstruktéry trošku krotit a říká, ne, tak toto dělat nebudem, protože ty, když si vymyslíš na tomto systému něco, tak to ovlivní spoustu dalších, takže tak to nebude, že vlastně ty musíš znát jako šéfkonstruktér něco ze všech těch oblastí, abys byl schopný to udržet na úzdě všechno ostatní. Je to tak? Asi to tak je. Určitě nemůžete od šéfkonstruktéra očekávat, že rozumí všem oblastem, které se na tom vývoji toho letadla podílejí, které se řeší, ale musí mít určité technické povědomí o těch oblastech. Jo, a potom samozřejmě na ty specializované práce jsou potom ty odborné týmy, které ty detaily na tom letadle řeší. A je pravda, že tam musí i ten hlavní konstruktér prokázat takovou schopnost umět ty týmy manévrovat tím směrem, kterým je na tom projektu potřeba, protože ty zvláště takový ty týmy, které jsou víc vědecký, jo, tak ty mají často tendenci od tématu odbočovat, jo, vždycky nějakou zatáčku. Máš taky konkrétní příklad tady k vývoji Skyfoxe? Nechci tady konkretizovat, ale prostě najednou zjistíte, že vám začínají počítat jiný letadlo, než má vzniknout. No, tak, takže cílem je vyrobit letadlo a ne vědecký projekt. Ano, je prostě potřeba je vrátit, když to řeknu takhle, tak je potřeba je vrátit zpátky na zem a znova jim ukázat ten směr, kterým je potřeba, aby se ten vývoj toho letadla ubíral. Ty už jsi tady mluvil o tom, že vlastně ve výsledku z toho původního letadla zůstalo z nějakých zhruba 30%. Mohl bys jako tady tak jako zkráceně říct vlastně, co všechno, co jsou takový ty hlavní prvky toho, co se jakoby změnilo oproti té 39? No, oproti 39, tak vidíte, že se změnil i tvar. 39 právě díky době, kdy vznikala, tak byla kreslená na papíře, kdy když jste potřebovali nějakou křivku, tak existovaly takzvaná křivítka. Konstruktér přiložil křivítko a byl tvar. V době, kdy vznikalo NGčko, tak už se tyhle metody nepoužívaly. Používá se 3D modelování. Modelujeme v systémech jak CATIA, tak i v systémech NX nebo dříve Unigraphics. No a k tomu, abyste vůbec mohli konstruktérům zadat činnost, tak musíte v jedné z prvních fází vývoje toho letadla jim takzvaně definovat plochy. To znamená, vy máte malůvku modílek toho letadla a teď v těch systémech, těch 3D, to vlastně musíte namodelovat tak, aby ty plochy byly spojité po celém povrchu letadla. To vlastně vnější tvar toho letadla. Ano. A ono, aby to šlo namodelovat v těch moderních systémech, tak se náhle ukázalo, že místy je potřeba se od těch původních tvarů 39 jakoby odchýlit, protože jak 39 byla dělána ručně, tak jestli tam byla v těch plochách nějaká nespojitost, ono na té čáře perem podle křivítka to nebylo vidět. Ale tyhle ty systémy i 1/10 milimetru nespojitosti vám tyhle ty nový systémy klidně ukážou. Jo, a hlavně vy potom takhle, když to řeknu, nedodělanou plochu nemůžete použít dál, protože třeba analytikům to dělá problém, ta nespojitost, protože jim přes tu nespojitost nefungují výpočty. Ale zase, teď se možná zeptám úplně blbě, ale když máš jako na výkresu nespojitost, když to pak převedeš do té praxe, protože ti to žádný program jako neřek, tak se ten problém stejně musí někdy vyřešit, protože ti tam někde něco chybí, přebejvá nebo něco podobného. Jasně, ale v dnešní době jsou daleko víc zapojený počítače a ty počítače vyžadují, aby právě ty takzvané okrajové podmínky do těch výpočtů, což jsou i ty plochy, byly dokonalý. Aby to dávalo tomu počítači smysl. Člověk ten si tu okrajovou podmínku ohne, že jo, v rámci, jo, když tu analýzu dělá ručně, jo, zatímco ten stroj ne. Když narazí na něco, čemu v tom nerozumí, tak se zastaví a ten výpočet dál nepokračuje.
Takže máme jiný tvar draku. No, ono je to opravdu, i na tom letadle, když se na něj potom zblízka podíváte, vidíte, že od 39, že některé ty místní tvary jsou jiný a daleko největší rozdíl asi, který vidí každý na první pohled, tak je ten hřbet toho letadla, kdy tam jsme vlastně do toho hřbetu jsme umístili celý kanál řízení, který dříve probíhal vnitřkem toho hřbetu a překážel nám tam zase jiným systémům. Jo, takže tohle je taková na první pohled největší odchylka. Tak největší odchylka asi jsou ty koncové nádrže, ne? No. To bych si tě dovolilo pravit, že tam to asi vidí každý ještě víc. Já už jsem na ty koncové nádrže tak možná trochu zapomněl, protože my jsme předtím, než vzlétlo NGčko, tak jsme měli ve firmě takzvaný technologický demonstrátor, to byl letoun L-39 předělaný už na systémy NGčkové a už i na tomhle letounu jsme demontovali ty okrajové nádrže a nahradili jsme je koncovými oblouky. Právě proto, aby jsme si ověřili, jak se ty koncové oblouky projevují na aerodynamice toho letadla. Tak v tom případě mě řekni taky, proč jste demontovali, proč jste ty přídavné nádrže demontovali a jak to, že už nebyly najednou potřeba? Čím to bylo? My jsme měli na NGčko požadavky v rámci těch technicko-taktických požadavků, jaký má být dolet a vytrvalost toho letadla. Vytrvalost je doba, po kterou tam bylo jasné, že s tím původním množstvím paliva, které nosila 39, to nejsme schopni dosáhnout. A proto už od začátku jsme počítali s tím, že musíme rozšířit kapacitu palivových nádrží a proto se postavilo takzvané integrální křídlo. I když to křídlo má stejný profil, vypadá stejně zvenku, tak vevnitř v každé polovině křídla je integrovaná nádrž, která pojme 350 litrů paliva. A když to porovnám s těmi koncovými nádržemi na 39, tak každá ta koncová nádrž na té 39 pojmula jenom 100 litrů paliva. Jo, takže my jsme do toho letadla dostali najednou daleko víc paliva, dokonce jsme ho tam dostali tolik, že už jsme ho ani nepotřebovali, tak bylo naprosto logický tam ty koncové nádrže nedávat. A kromě toho ten motor, vlastně zatím jsme se nezmínili o tom, že vlastně ta motor Williams, tak ten motor má nižší spotřebu, než měla ta původní i25. Ano. No, ten motor je, zase tam je generační rozdíl, nebo možná i více generační rozdíl mezi těmi motory. Jo, takže AI25 motor ze 60. let a proti němu Williams motor, který byl vyvíjen v roce 2008 až 2014-15. My jsme vlastně v době, kdy jsme se rozhodli ten motor použít, tak ten motor teprve vstupoval na trh tehdy business jetů a my jsme s firmou Williams potom ten motor adoptovali pro vojenské použití. Jo. Proto má označení FE444M, jako řekněme military, jo, zatímco ty civilní verze měly označení FE44A. Tak a ty se používají v business jetech typu Cessna CJ4 nebo Pilatus PC-24. Říkáš, modifikovali, tak třeba asi ten motor, že neuměl lítat na zádech, tak asi jste museli vlastně ve spolupráci s Williamsem udělat třeba olejový systém, tam byly asi nějaké další změny, ne? No určitě, protože ano, let na zádech, to je pro akrobatický letoun jeden z manévrů, který civilní letadla běžně nedělají. To by byli lidi překvapení, kdyby na cestě na dovolenou. Takže ano, úprava olejového systému na to, aby umožňovala lety na zádech a lety s okolonulovými násobky, což je úplná specialita. A potom samozřejmě to letadlo, protože je akrobatické a umí velké násobky přetížení, tak v těch násobcích přetížení, tak jako je člověk tím ovlivněný, tak ten stroj je tím ovlivněný taky. A i ten motor na ní působí v tu chvíli daleko jiné síly, takže musela se ta konstrukce toho motoru zodolnit, aby pracoval i v těchto vysokých násobcích. Tam je dokonce nějaké zařízení, které ten motor vypne, pokud dojde k nějakému velikému zatížení? No, takové zařízení tam není. Je tam zařízení, který umí ten motor vypnout, ale to je havarijní zařízení a to by musela nastat opravdu havárie motoru, která způsobí roztržení řídele toho motoru nebo řídelí toho motoru, který spojují turbinovou část s kompresorovou nebo
ventilátorovou částí. Roztržení nebo přerušení prasknutí té hřídele by způsobilo, že ta turbina by vlivem toho, že by přestala být zatěžována, tak by okamžitě překročila své mezní otáčky, přetočila by se a došlo by k jejímu roztržení. Proto je tam mechanismus, který v takovýhle okamžik zaregistruje to posunutí té turbíny, jo, protože jak se roztrhnou hřídele, tak ta turbína popojede malinko dozadu a ten mechanismus má pravomoc vypnout motor. Tím, že zastaví dodávku paliva do motoru, tím vlastně turbině veme tu vstupní energii a ta turbina dál nemá tendenci se přetáčet, takže to zastaví ten motor. Ještě jsme nezmínili žádný jakoby systémy, softwary v letadle, protože to taky se od 39 určitě jako posunulo úplně někam jinam, takže tam předpokládám, že taky došlo ke spoustě změnám. No, když si představíte 39 z konce 60. let, tak tam se moc o softwarech nedalo hovořit. Neříkám, že tam nebyla elektronika, ale byla to všechno elektronika na analogové úrovni, jo, kterou naopak teďka na NGčku už dost těžko potkáte. Jo. Je tam pár jednotek, které ještě pracují jako na analogovém principu, ale naprostá většina zařízení je digitální. No a to sebou nese zase všechny peripetie s vývojem takových zařízení, protože software do leteckých zařízení na ní jsou kladeny o dost jiné nároky, než na software třeba ve vaší televizi nebo pračce. Jo, takže je to svázaný poměrně detailníma pravidlama, předpisama, které se při tvorbě toho softwaru musí splnit a prokazuje se, že to zařízení je s tím softwarem bezpečné. Takže ano, spousta softwarové práce a docela složité softwarové práce. A možná, co pro tebe byla jako toho hlavního konstruktéra ta největší výzva tady při tom, když jste jakoby vyvíjeli ten nový typ toho letounu, tak představuju si, že některé věci šly poměrně jako hladce, ale jako byl tam nějaký takový oříšek, který vám dal fakt zabrat? No, těch oříšků byla spousta už na začátku, kdy vlastně z důvodu, který jsem tady popisoval, se najednou začalo ukazovat, že není možné to letadlo postavit tak, jak byla postavená 39, že je potřeba toho spousta vyměnit. Člověk to musel umět vyargumentovat a taky i vysvětlit těm týmům. Tak tam byla spousta řeknu, třenic, jo, protože zase byly různý názory, názorový rozdíly, museli jsme si to vyjasnit. No a potom samozřejmě stres, protože to letadlo vyvíjíte v neustálém časovém presu. Máte před sebou nějaký plán, který máte plnit, ten má nějaký milníky a vy vlastně všechny ty milníky plníte ve stresu, protože málo kdy se podaří k tomu milníku dojít bez toho, aniž byste něco museli urychlovat, aniž by prostě tam nebyly nějaký problémy, které vás v tom řešení zdrží. No a potom další, s čím se musí člověk vyrovnat a co jako bylo těžký, když to letadlo začalo létat a najednou se ukázalo, že nelétá tak, jak jsme si představovali. Teď prostě najít tu příčinu, ten důvod, proč to létá jinak, než jsme si mysleli, že by mělo. Jo, a ono, to je potom detektivní práce, protože musíte pátrat v analýzách, jestli třeba jsme se nějak neodchýlili od té konstrukce 39 aerodynamicky tvarově někde. Pak je to i práce historická, protože hledáte, jestli se ta 39 náhodou takhle ve vývoji nechovala taky. Jo, ve spoustě věcí se ukázalo, že ano. Jo, byli jsme schopni dohledat zprávy, které nám řekly, že před těma 50 lety řešili úplně ten samý problém, kterým jenom se na něj zapomnělo. A kromě jiného ty požadavky, podle kterých byla 39 dělána tehdy, jsou jiné než požadavky dneska. Ano, co tehdy prošlo, dneska 39 už procházet nemusí. Byla vyvíjena v souladu s normami víceméně Sovětského svazu, to znamená normy GOST. Jo, no a my jsme NGčko vyvíjeli podle úplně nový předpisový základny,
která vychází zase z předpisů Evropské obranné agentury, jo, takže takzvané EMARy. No a využívali jsme v té konstrukci hodně z civilních předpisů, to jsou ty předpisy dneska známe jako CS23, CS25 pro civilní letectví. Takže je to úplně jiná předpisová základna a taky ty kritéria tou novou předpisovou základnou daný se trošičku liší od toho, co se od toho letadla chtělo před těma 60 lety. Takže říkáš, že vlastně postupně manažuješ požadavky jednotlivých konstruktérů, ale ale určitě bychom měli zmínit, že vlastně letadlo nevyrábí konstruktéři. Konstruktér letadlo navrhne a potom to jde do výroby. Takže předpokládám, že tam jako šéf konstruktér pořád funguješ a máš vlastně nějakou interakci s tou výrobou, protože to letadlo musí někdo vyrobit a je to zase společná práce těchto týmů. No, jako hlavní konstruktér mám asi největší interakci s výrobou jsem měl v době vzniku prototypů, kdy zase vlivem různých časových tlaků bylo potřeba věci vyrobit rychle, takže tam jsem s výrobou spolupracoval hodně. Neříkám, že teď v období sériové výroby, že s nima nespolupracuju, ale už na to přeci jenom máme tým lidí, který už ty výrobní problémy, jako ty běžné výroby řeší automaticky a už já do toho už tolik nezasahuju. Ale v době, kdy se stavěly prototypy, tak samozřejmě. Jo. A ty jsi to zmínil správně, je tady nějaký konstrukční tým, který prostě v době, kdy to NGčko začínalo, tak čítal asi 140 lidí, ale pak je vedle toho obrovský tým lidí, kteří připravují právě technologii výroby, kteří se starají o to, jak se to začne vyrábět. A to se ani nedá spočítat. A potom to vyrobit, to jsou další stovky lidí. No? A vedle toho, že to furt říkám, týmy lidí přímo na půdě Aera Vodochody. Jo, ale když k tomu začnu připočítávat týmy lidí u subdodavatelů našich, protože my jsme museli kromě jiného dát subdodavatelům zadání, že chceme do toho letadla takovýhle přístroj a teď ten se vyvíjel u toho subdodavatele, takže jsme si vedli vývoj u toho subdodavatele. Takže tam na tom pracovali, já si troufnu říct, že to byly další stovky lidí. No to byly určitě stovky. A vlastně celé tady toto vedlo k tomu, že se postupně začal ten prototyp vyrábět, kompletovat. Muselo se znovu zase překonstruovat, protože ne všechno proběhlo tak, jak se to nakreslilo. No a potom vlastně se to celé dostalo tady k tomu, co máme na tom obrázku. Vlastně to je fotka po prvním letu. Jaký to bylo? Jaký to byl pocit? To je jako... No, to byl pocit úplně nepopsatelný, protože v člověku se snoubí samozřejmě očekávání, jak to dopadne, strach z toho, co se všechno může stát, protože víte, že to letadlo na ten první let nejde v úplně 100% stavu. Nikdy žádné letadlo na první let nešlo úplně, že všechno fungovalo. Je tam spousta kompromisů, spoustu systémů třeba pro ten první let vyřadíte z činnosti, aby to pilota neznervozňovalo, že tam něco nebude fungovat správně. No a já jsem třeba ten zálet prožil na ploše, na letišti, na trávě celou dobu nervózní. U ucha jsem měl 2 vysílačky na příposlech. Jo, a v podstatě, kdyby se cokoliv dělo, tak jsme byli s piloty domluveni, že mi to rychle popíšou prostě a já se jim pokusím nějakým způsobem poradit, co s tím mají dělat, jo, případně rozhodnu, jak dál. Naštěstí se nic takového nestalo, protože tady NGčko už těžilo z toho, že jsme za sebou měli zkoušky na tom technologickém demonstrátoru, na té 26 a tam při záletu toho technologického demonstrátoru, tam skutečně došlo na to, že byl za letu problém s motorem, pilotům se rozsvítila červená kontrolka motor a to piloti teda nemají rádi, to se jim nelíbí. Takže tam mi popisovali situaci a rozhodli jsme o poměrně rychlém ukončení toho letu. Letadlo doletělo, bezpečně přistálo, ale tam jsem si to vychutnal i z tohoto pohledu. To k záletu NGčka už jako takovýho můžu říct, že přesto, jak jsem na začátku byl nervózní a jak jsem měl z toho obavy,
tak ten zálet naopak proběhl, dá se říct, skoro bezproblémově. Ale ty jsi nebyl vždycky jenom na zemi, sice to teda nebyl první let, ale sednul jsi i do kokpitu tebou konstruovaného letadla. Jaký tohle je pocit sedět v tom letadle, který víš, že máš velkou zásluhu na tom, že je ve vzduchu a teď v něm jako letíš? Nebojíš se víc než kdokoliv jiný, protože víš, co tam je, jak udělané? Takhle, já jsem se až tolik nebál, protože samozřejmě věřím svojí práci, ale taky jsem se nebál, protože já už tu zkušenost s letání s našimi letadly mám. Jak jsem říkal, jsem pracoval 14 let v oddělení vývojových letových zkoušek, tak já mám na té zadní pozici na těch našich letadlech nalítáno přes 400 letových hodin. Jo, takže z tohoto pohledu jsem se toho letu nebál. Jo, věděl jsem, že se mi nebude dělat špatně. Ano, a technice jsem věřil, protože to letadlo už v době, kdy já jsem v tom seděl, mělo za sebou hodně těch důležitých zkoušek, abych věděl, že ten provoz toho letadla je bezpečný. Dobře, takže až vypadne nějaký zkušební pilot, tak ty můžeš jako zkušeně zaskočit. No, rád bych, ale asi to neprojde. Ale já myslím, že to je jako krásný moment, co si necháme asi na příští díl, že bychom si mohli povykládat o tom, jak ty zkoušky probíhají, co se tam dělá, co se zkouší. A asi se taky dostaneme k tomu, že vlastně tady celou dobu jsme používali L-39NG, vlastně dneska už se to letadlo jmenuje jinak. Jmenuje se to L-39 Skyfox a to bude předmětem dalšího dílu. Rádi tě tady zase někdy uvítáme. No, já samozřejmě rád přijdu a k tomu, když už jste tady nakousli teda ten L-39 Skyfox, tak ono se vlastně v letošním roce vešlo ve známost, že se změnil název na L-39 Skyfox, ale je to stejně jako s vývojem letadla. To jméno toho letadla, to má za sebou dlouhý vývoj a na výběru tohoto jména se začalo pracovat už, dá se říct, před 3 lety. To už tady padlo a ještě dlouho to budeme používat, ano, i to původní. To jsme myslím, se zrovna... a to bychom mohli vyspovídat někdy tebe na to téma. Skvělý, my jsme se zrovna bavili, že já už jsem v tom vlastně zainteresovaná právě možná těch 2-3 roky a že i já občas, jak teď i tady bylo jako vidět, tak mi to pořád ještě furt nejde úplně přes pusu a je to asi jako s nějakým jako zvyku. Já si na to taky nemůžu zvyknout, protože pro mě od roku 2014 je to letoun L-39NG, naše NGčko. Lucko, ty víš, že NGčko jsme měli i pivo na počest vařené. Jo, všechno jsme pojmenovávali NGčko, takže u nás ten název NGčko je hodně vžitý a na to L-39 Skyfox si budeme chvíli zvykat. A zároveň je pravda, že když jsme se tady bavili o těch technických věcech, což možná by bylo taky ještě dobrý zmínit, tak tím, že je to jako NGčko certifikovaný, tak vlastně v technických dokumentech a ty se vlastně pořád budeš setkávat s NGčkem. Technické označení toho letounu musí zůstat L-39NG, protože tím se to odlišuje od těch 39 těch předchozích verzí. A my už dneska máme vlastně i několik verzí NGčka, takže ono to není jenom L-39NG, ale dnes máme verzi L-39NG-BA, Baseline Aircraft, takzvaný základní letoun. Pak máme verzi L-39NG-T1, což je trainer, cvičný letoun. A pak máme verzi L-39NG-A1, což je ozbrojená varianta toho cvičného letounu. Jo, takže my tím NG odlišujeme ten letoun od té starší generace a ještě zatím potom rozlišujeme jednotlivé verze toho letounu pro daného zákazníka. No, ale tady už tě musíme utnout, ano. Do takovýchto detailů nemůžeme jít. A vývoj teda v aeru nekončí, ale my teda pro dnešek to ukončíme. Děkujeme, že jsi za náma přišel a budeme se těšit zase někdy. Já děkuji za pozvání a také se těším na příště. Ahoj. Ahoj. Ahoj.